Vítání občánku je pro rodiče i širší rodinu vždy kouzelnou událostí. A v listopadu na svátek svatého Martina proběhlo hned třikrát. Nikoho neodradilo svatomartinské počasí, jen miminka potřebovala jednu vrstvu oblečení navíc, když se spolu s rodiči vydala dopoledne k radnici. Čekalo je tam první uvedení do společnosti, slavnostní přivítání mezi hlinecké občany. Do obřadní síně se 11. listopadu dopoledne podívalo rekordní 24 nových občánků, které přišly přivítat zástupci hlinecké radnice, starosta Miroslav Krčil, Jitka Fodorová a Lucie Duvková. Letošní trojí vítání probíhalo téměř stejně, jako když byly před desítkami let vítání právě rodiče dnešních oslavenců. Maminky s miminky přicházely do obřadní síně, kde zaujaly místa vepředu, za nimi seděli tatínkové, sourozenci i prarodiče, pro které je vítání občánku nejen krokem v koloběhu života, ale i jakýmsi poděkováním. Na vítání občánku nemohlo chybět ani vystoupení dětí z mateřské školy budovatelů v modrobílém oblečení a jejich pásmo veselých písniček i básniček. Občánky nejprve představila paní Jitka Fodorová, poté je i jejich doprovod přivítal starosta města Hlinska Miroslav Krčil. V krátkém proslovu jim popřál zdraví, rodičům radost toho, jak uvidí své děti spokojeně vyrůstat i špetku trpělivosti při výchově. Rodiče se podepisovali do pamětní knihy a každý občánek dostal z rukou starosty finanční dar od města Hlinska, drobné dárečky, pamětní list a maminky voňavou růži. Potom se děti fotografovaly v krásně vyřezávané kolébce, která zdobí obřadní síň při vítání občánku už desítky let. Ať se našim novým občánkům daří a ať je jejich dětství podobně šťastné a harmonické, jako jejich první společenská událost vítání občánku.